80 kg na 3 kola po 5 minutách. Pojďme si představit oba borce. Nejprve Modrý roh. 25 let, 178 cm a 70 kg. Jetsam Jim Brno pod trenérem Martinem Karajvanovem. Nastupuje ke svému druhému zápasu. V tom prvním odcházel jako vítěz. Za Brno v modrém rohu Tomáš Lesi! V červeném rohu 23 let, 180 cm a 70,3 kg na váze. Smeždím Olomouc pod trenérem Romanem Procházkou a Michalem Prstem. 5 zápasů, 4 vítězství, 3 KO a jediná porážka. V červeném rohu Jan Slováček. Vaším rozhodčím v oktagonu bude Jan Hudák. Pravidla poznáte, tak dodržujte ich. Ak poviem stop, znamená to stop. Ak vás budem vyzývať aktivite, buďte aktívni. Ak chcete, tak sa pozdravte. A do rohu. Jdeme na to, první zápas dnešního turnaje, OKTAGON 5, poprvé v Ostravě. A bylo zajímavé vidět, jak si v OKTAGONu ještě domlouval Tomáš s Honzou, že už si pak nebudou plácat, že už se do toho rovnou pustí. Jdeme na to. Slováček začal high kickem a další dlouhý kop. Má pár centimetrů navíc. A rozjíždí tvrdé kopy. Vypadá to, že možná i pár kilogramů, co říkáš, že nabral možná trošku zpátky. Myslím si, že trošku chudol, ale teraz to dobrá. Ale je vyšší, tak musí to držet na dělku. Velmi rychlá přední noha Tomáše Lesiho. Moc si verí. Vyzerá, že si myslí verí. Ostražitej, pozor, na další kombo. A znovu ta přední noha. A znovu. Překlopený round kick do high kicku. Slováček vrací low kickem. Vidíš si to, volíš si to. Vidíš si za zadní, jo? Skvělá práce přední nohy. Obě dva, ale myslím si, že obě dva to hrajou na psychiku. Půjšají ruky a zkoušají, že čo si pomyslí ten druhý. Vidíme už na vlastně břichu už Honzy tam Slováčka, jak tam jsou ty markry po těch kopech. Tak, tak, má to trošku už červenučky. A ukazuje, že snese Honza Slováček další low kicky. Člověk zkoušel rozházat trošku. A teď první úder v podstatě, tvrdá zadní, ta, o které jsem mluvil. Tak, tak. Pěkný hajk, pěkný. Skoro mu prešel. Ale nádherně odsouval a podívej, jak mu roste sebevědomí s těma rukama dole. Tak, tak, ukazuje, že je psychicky lepší. Nevím, či jsi si všiml, dokonce si mení si gardy? Gardy, no, mení si gardy. Ano! Ta trefil tam znovu, tu zadní. Slováček teď, když jde dopředu, tak ho Lesi začíná tvrdě trefovat zadní rukou. Vždy ho trafí na tu hlavu stranu a už je červenučky na celé ze strany. Teď zkusil Honza Slováček zachytit ten kop a už ten low kick se přece jenom projevuje. Jenomže, jak jsem říkal, Honza Slováček by neměl být tím borcem, který bude brát tenhle ten zápas na zem. Ale další tvrdý kop. Uvidíme, třeba na té zemi zapracovat, protože ten tam poprvé se ho soupeře bere a snaží se ji kontrolovat. Co se nedaří. Lesi se velmi rychle postavil. Vypadnutý chránič a Jan Hudák správně napomíná mladého, neskušeného bojovníka, že nemá zastavovat jenom proto, že mu vypadnou chránič. Tak, tak, mohl by pokračovat vždycky, nemůže to lépe zastavit. To pak může být rychlý konec. Minuta
No ale stále půjčte ty ruky dole, jako čemu ukazuje, že na něho má, že je lepší. Jde vidět, že si věří, co se týče pohybu, že ta rychlost jeho je daleko větší, ale s těma rukama dole to přehání. Slováček znovu se dostal na krátkou vzdálenost a ještě jednu z těch tvrdých zadních trefí, tak takže mi to máš problém. Takhle bude mít velký problém. Ale jestli se tam dostaneme, protože další tvrdý low kick. Jestli jde ruce nahoru, Tome, jestli jde ruce nahoru, jo? Půl to před loký, minuta do konce, Tome, nevidět, nemůžeš tohle. Ano, výborně. Pojď, pojď, rozpohybuj to, bude závěr kola za chvíli, Tome, jo? Tomáši, 30 do konce. 30. To je super, ano, chodit přes tý spotky. Nenech se natlačit ke kleci, jo, nenech se natlačit ke kleci. Ojej, tak to příško už vypadá hezky. Nepropadáme, nepropadáme. To už je najezené docela. Rozhodně. Nakonec to neuběhá. Je to potřeba znovu připomínat mladým bojovníkům, pro které je tahle ta samozřejmě hala za tím životním zápasem, atmosféra. My se ale pojďme podívat po stopách prvního kola. Tady nebude ten high kick, pak tvrdá pravá. Dobrý round kick Slováčka. Ale jaj, tam ty spodné mu padají, tam mu padají na to stěhenko pěkně. A ještě možná ten úplný závěr. To byla jedna z těch situací, kdy Slováček naháněl Tomáše Le. Tak zajímavé, atraktivní první kolo. Myslím, že ten zápas na otvíračku se krásně povedl. Už tuhle tu chvíli a těším se, co oba borci předvedou v tom kole druhém, jestli jim nedajdou třeba síly, ale zatím vypadají skvěle připraveni. Vyzerají úplně v pohodě a prestrelka je to úplně krásná. Akurát, že taká, no, povedal by som, že nožná prestrelka. Překopávaná to je. Au. Bude zajímavé sledovat, komu dřív odejde ten pohyb. Tomáš Le teď v té pauzice trošku zpomalil. Podívej se na to levé stehno, takže máme z obrácené kamery, ale až její kamera zabere opravdu tu přední nohu na levém stehně, tak to už je rozkopaná noha. A myslím, že Honza Slováček s tím dřív neopotřil, takže jen velké problémy. Ale znovu krásný round kick. Ale keby le noha, ale pozrieme se na to brůško. Vyzerá, keby byl velmi dlouho na nějakom slníčku. Ano. Oh, další. No myslím si ale, že Slováček si povedal, že jde na to trošku úder mi asi na tvár. Bude muset překonávat možná ten první kop a hned rychle zaboxovat. Tak, tak. A znovu teď vidíme v tom záběru to levé stehno Slováčka. Které už chytá tak trošku, že fialkovou farbu. No. Je to hezky našlehaný tatrák. Ale mám pocit, že obidva borci si velmi věří. Teď to Slováček krásně zavřel taky low kickem, ale high kick, který těmi prsty nakonec přece jenom trefil trošku nos. Ale mám pocit, že Jan tam má nějaké očko trošku. Má, pravé oko. A robí to, co jsme hovorili. Čaká na ten low kick a jde do pesného zuboju by se povedlo. Možná by se mohl zkusit zasoustředit na to, aby alespoň jeden ten kop zblokoval. Přece jenom to hodně bolí, to víš sám. Když dobře trefíš tu holeň, tak si pak rozmyslíš ten další kop. Ale to se Honzovi Slovačko ještě nepodařilo a s tímhletím jedním výpadem to na stále rychlého Tomáše Lesiho určitě stačit nebude.
Ale však to bolo pekné trafené, prečo? Krásne! To bolo perfektné. A tady byla vidieť tá neskúšenosť obou borcu. Lé mohol klidne pokračovať, ale trošku sportovne a trošku neználkovsky počkal. Ale ideme dál, veľmi rýchle další akce. Mal úplne v kľude pokračovať a mohol by to možno aj ukončiť. Jaj, to brúško. No, jak rýchle na zem, tak rýchle zpátky, ako kdyby tam bolo pérov v gauči. Je veľmi rýchly, akože dáva si na to pozor. Ale viděl to. I tak? Tahle holeň přes obě ruce musela trošku Tomáše motřeat. To, že si tam ty ruce dá jedna věc, ale to, že tam je to, že 75 kilo, který tam letí v tom kopu, o tom žádná. Znovu to břicho a Honza Slováček dává najevo, že ho má snad ze železobetonu. Ale pro rozhodčí je to jasné. Tohle kolo prohraje na body. Dostává tam. Pozri sa na to stehienko, znova je tam ten záberček, teda my ho vidíme odtiaľto. Neviem, jaká... To už je Kamilkové. Je to málo. Slováček potrebuje, když už sa vrhne dopředu, neskočí tu kombinácii po dvou úderech, ale pokračuje. Ale... Na toto čaká, stále na toto čaká, že Lé tam zatlačí a on to skúsi kontrolovať. Ještě dlouhá minuta. Hala už se téměř naplnila a diváci s napětím sledují tenhle ten první zápas, který má výbornou kvalitu. A pozor, už skrývá. Tak je to tady. Ta noha se musela dřív nebo později ozvat, znovu by to chtělo na ní záběr trošku, abyste viděli, jak moc už je rozkopaná. Teď ale překlopený high kick. Aj, zas mu tam prešla. A teď už je Slováček, má 15. Tady máme zpomalené záběry. Ano. Pozrime na to, vždycky mu ta prejde, ten low kick tam vždycky prejde a už je vidieť, že vážne na nulu nemôže stáť Honza. No, spoustu kvalitních kopů jsme viděli, ale Slováček stále ještě ukazuje, že má chuť a možná také dostatek sil na to, aby ten zápas třeba zvládnul, ale ne, tak je konec. Slováček nakonec po druhém kole zdává ten zápas. Ale tak nevidím se, proč, že ledva stojí. Tak zeptáme se, proč to tak bylo. Vidíme, že Jan je trochu z toho sklamaný, ale musel to ukončiť, lebo vyzerá, že tá noha je fakt veľmi rozbitá.
Pánové, v tomto utkání vítězí po druhém kole vzdáním svého soupeře Tomáš Lenci! První vítěz při svém prvním zápase na oktagonu, jak moc těžký zápas to pro tebe, Tomáši, byl? Bylo to dost těžké, chci se omluvit všem, protože to mělo být KO, mělo to být finish, nevyšlo to, soupeř byl tvrdý, nemohl se trefit pořádný úder, ale tak, aspoň že tak. Já myslím, že nakonec to finish je, když ti soupeř zdá po dvou kolech. Jaký se chtěl. Není to finish možná, jaký si chtěl. V posledních vteřinách druhého kola to ještě Honza Slováče zkusil. Byl jsi tam chvíli otřesený, nebo ty údery nebyly tak tvrdé? On obě kola na konci vyjel, trefil mě, ale nic vážného tam nebylo, nic. Druhý zápas, druhé vítězství ve váze do 70 kg. Ještě se tě nebudu ptát na to, koho dalšího bys třeba rád potkal, ale co dál tě čeká? Nebudu říkat žádné konkrétní jméno. Dejte mi co nejdřív dalšího soupeře, co nejdřív. Lehká váha, perová váha, těžká váha, je mi to jedno, co nejdřív dalšího. OK, Tomáš Lenci, vítěz dnešního prvního zápasu. A máme tady poraženého. Honzo, proč už to nešlo po tom druhém kole? Já jsem měl přetrhaný vazy v kolenu. Doktor mě před 14 dnama řekl, že se na to mám vykašlat. Že to asi nespravím, já jsem do toho šel aj přes to riziko a doufal jsem, že to ukončím, ale zrovna Tomáš mě tu nohu rozkopal a nemůžu se na něj pomalu postavit. Rozkopal ti neuvěřitelně a myslím, že je dobré si na to podívat, jestli tu nohu ukážeš fanouškům takhle ze strany, ale ty si vlastně ty kopy vůbec neblokoval. Nešlo to, nebo měl jsi strach o to koleno, nebo proč tam vůbec nebyly ty bloky? Já jsem strach o to koleno, no, celou dobu jsem se soustředil na to koleno a bohužel Tomáš kopal jeden louký za druhým, no a už jsem se nemohl postavit na tu nohu. Nevadí, i tak díky, ukázal si velké srdce, zvládnul to skvělé dvě kola, moc hezký výkon. Honza Slováček z Olomouce.